Zdar chlapi a milé dámy, já jsem Bořiš Mýtu, bořím mýty, že chlapi nepletou. A dneska vám ukážu, jak na neviditelné nahození pro pletení pružného lemu, pleteného hladce a obrace. Ono neviditelné nahození se ve skutečnosti nazývá italské nahození, v angličtině Italian cast on. Italské nahození spotřebovává i volný konec příze, proto je potřeba si nechat dostatečně dlouhý volný konec příze. Klidně to můžete přehnat, lepší, když bude přebývat, než aby nezbýval. Začíná se tak, že se přehodí příze, co vede ke klubičku přes ukazováček, volný konec přes palec, oba dva konce v dlani chytím a vznikne mi tam takové Y. Abych neměl na konci nevzhledný uzlík, tak první oko vytvořím tak, že naberu přízi vrchem, obtočím a vznikne mi tam takováhle smyčka. No a nyní už můžu pokračovat tak, že jedu pod první přízí, pod horní přízí a vrchem se vracím přes spodní přízi. Teď zase obráceně, pod spodní přízí a vrchem přes horní přízi. A takhle postupně pokračuju a vytvářím si tím vlastně první řadu ok hladce a obrace, tím, že se mi to takhle opakuje z jedné strany na druhou. Je to velmi rychlé nahození, jak můžete vidět. Velmi rychle to přibývá, ale je potřeba si hlídat, aby tady dole vznikala takováhle housenka. Je potřeba mít trošku citu pro to nahazování, aby mi tam nevznikala nějaká mezera, nebo aby se mi to nestáčelo. Pořád musím kontrolovat, jak to je. Je to trošku jiný než nahození s volným koncem, ale uvidíte sami, že se to dá zvládnout. Takže já si naposledy nahodím oko obrace. Teď si to takhle otočím. Tak. Chytím si jehlici druhou rukou. Opatrně, aby se mi to nerozmotalo. Takhle. Namotám si rovnou přízi. Teď si vezmu druhou jehlici. A protože se nahazovalo tímto způsobem, tak můžete vidět, že první oko je nahozeno jakoby obráceně, jako že není pravá nožička přes levou, ale levá přes pravou. Takže je potřeba plést hladce anglicky, takzvaně za zadní nit. Jak se plete za zadní nit, můžete vidět v tomhle videu. A začneme tedy plést hladce za zadní nit, takže napíchnu spodem, obtočím si přízi a pomůžu si ukazováčkem a vytáhnu. Aby mi to nevělo, tak já ještě palcem a ukazovákem pravé ruky si přidržuju ten volný konec a takhle si vytáhnu první oko. Ještě pořád si to přidržuju a teď druhé oko už pletu obrace. A zase hladce a obrace. Hladce za zadní nit, neboli anglicky, a obrace. Hladce za zadní nit a obrace. Ono je to poměrně dobře vidět, protože jak se mi to tady otevírá, vždycky ta oka, tak to mě to navede, jak mám plést. A další věc, co bych vám ještě k tomu řekl, je, vidíte, jak postupně jak pletu, tak jak se mi prodlužuje ta volná část tady mezi těmi oky. Ono je lepší si na to nahození vzít o číslo menší jehlice, tím se udělají menší očka a následně většími jehlicemi plést tu první řadu a nedochází tam tolik k tomu povolování. Je to takové těsnější, líp to potom i vypadá. Ale tady, aby jsme se nezdržovali, tak jsem to upletl jedněma jehlicema. Takže jedu na konec. Zase hladce obrace, klasika, to všichni už známe. Poslední oko hladce. A teď úplně poslední oko obrace. Tak. Máme upleteno. Takhle vypadá ta první řada, zatím nic moc, ono už možná maličko se to někde rýsuje.
potom, až se uplete další a další řada, tak to bude vypadat výrazně líp a sami uvidíte, jak to bude fajn. Tak, teď můžu normálně otočit, vezmu si zase jehlici na druhou stranu, já to tady mám takhle přehozený, tak si to rozmotám. Tak a tady už mám vidět první oko hladce, tady je to volné očko bez toho uzlíku, někomu se to může líbit s uzlíkem víc, klidně si ho tam udělejte, jak budete chtít. A kdyby pletl jenom přímo, jako tam a zpátky, tak už můžu normálně pokračovat takhle klasicky hladce, obrace a tak dál. Protože ale lemy se většinou pletou na rukávech anebo límcích, které jsou jakoby tubusy, válcové části toho svetru, tak je potřeba z toho udělat tu smyčku. Používá se na to magická smyčka, nebo prostě smyčka, kterou udělám tak, že si rozdělím tu část na dvě, takže si to stáhnu do té části, kde je lanko a rozdělím si to na dvě části, takže to lanko v prostředku vytáhnu. Správně by se to mělo dělat přímo v polovině, aby to dobře vypadalo, vycházelo, ale není to nutné, může se to udělat kdekoliv, ale pro pohodlí je lepší to udělat takhle, jak jsem ukázal. Já si takhle vytáhnu obě ty jehlice, abych s tím mohl líp manipulovat. A líp si potom ukázat, jak se pokračuje dál. Je potřeba si hlídat, abych si to nepřetočil, takže pořád mít takhle u sebe ty oba konce a tady hlavně se totiž teď musí udělat to, že ten volný konec, respektive ten konec od klubíčka, musí být na spodní jehlici. Když se na to takhle podívám, tak ten volný konec je na spodní jehlici. Tuhle si dám takhle na konec, spodní jehlici si vytáhnu a dám si přízi za práci a tady už první očko je hladce, protože tady je vidět i druhé oko, že je obrace. Takže pletu první oko hladce a tím propojím oba konce. Je potřeba to dostatečně dotáhnout, protože ta příze vlastně spojuje ty obě části a už můžu pokračovat. Zase obrace, hladce, obrace, hladce, obrace, hladce, obrace, hladce. Tak, vytáhnu si druhou jehlici, protože jedna jehlice při pletení dokola je vždycky pletací a druhá je držící, nebo jak to říct, že pletu pořád stejným směrem, takže si to zase tady takhle srovnám, vytáhnu si tu, na který to teďka je a hlídám si, aby se mi to nepřetočilo a můžu pokračovat. Předtím jsem končil hladce, takže teďka musím obrace, přízi si dám před práci a jedu obrace. Zase je dobrý si to pohlídat, aby se dostatečně utáhlo, aby mi tam nevznikal žebříček. Takže si to utáhnu a pokračuju. Tady je vidět zase hezky hladce. Mám ty příčky za, takže hladce. A tady mám příčku vepředu, takže obrace. Obrace, hladce, obrace, hladce, obrace. Jsem na konci. Vidíte, jak mě to tady vyjíždí. Jo. Teď je otázka, co s tím. Povytáhnu.
Ono, až to tam takhle natáhnu, tak se to maličko srovná, protože ta příze vlastně se vytáhla ze všech těch ok, které původně byly na jehlici, ale jak spadly na to lanko, tak se vytáhly. A je dobrý taky tady zatáhnout za ten volný konec, tím se mi to maličko narovná. Teď mě tady spadlo jedno oko, takže já se pokusím to zachránit. No a tady začínám zase hladce, protože jsem předtím byl obrace. Takže pletu hladce a tak dále a tak dále. Už jsem vlastně v druhé řadě, takže už je to stejný jako na začátku. Hladce a už mě začíná vznikat i ten tubus. Na konci potom stačí začistit ten začátek a konec. S tím si buď to poradíte, nebo vám to ukážu v dalším videu. Tak teď už víte, jak na neviditelné nahození pro pletení lemů hladce a obrace. Jestli se vám video líbilo, dejte mi like a jestli chcete, aby vám žádné video neuniklo, dejte mi odběr. Mějte se hezky a zase příště. Takže zdarec!